Čaute lidi, tady Zazdan a dneska si budu dělat reakce na Fizzyho. Tak jdeme na to. Tak jo, jsme na jeho profilu. Tady má poslední, tady je před 17 hodinama. Poslední, kdo opustí kruh, vyhrává 10 000 korun, no tak jdeme se na to podívat. Připravte, že tohle video je vážně šílený, protože jsme se rozhodli zahrát si známou TikTok challenge, při které budeme na sebe házet hodně zajímavé věci. Takže jestli chceš vidět, jak náročné to bylo, tak se posaď a sleduj až do konce. Čau, já jsem Fizzy a vítám vás ze svého dalšího videa. Lidi, v dnešním videu mě s celou fyzikou napadl takovej dost šílený nápad. Dneska totiž budeme hrát o 10 000 korun a získá je ten, kdo nejdýl vydrží v kruhu. Takže dneska... Pane bože. A mě tak strašně už ta jeho tvář. Mě už ta jeho tvář štve. Vystoupneme do kolečka a jeden z nás vždycky vyhodí nějakou zajímavou věc nad sebe. A lidi, ta věc na nás buď může spadnout, anebo taky nemusí. Ale pokud ten kruh opustíme, tak už se zpátky vrátit nemůžeme. Takže lidi, dneska uvidíme, kdo tam nejdýl vydrží. Každopádně lidi, na konci výherci vyhodíme peníze přímo takhle na něj. Takže si myslím, že výhra bude fakt super. Každopádně lidi, pokud se vám takovýhle videa líbí, tak rozhodně běžte dolů, klikněte na tlačítko odběru, můžete i vedle na tlačítko zvoničku, ať už o žádný další takovýhle videa nepřijdete. A jinak pokud ještě scháníte takovýhle stylový oblečení nebo cokoliv jiného, tak rozhodně vrchněte do popisku na... Já to nevydržím. Já to nevydržím. stránku fizzyshop.cz. Tak jo, já už to asi nebudu okecávat a myslím si, že můžeme začít. Kájo, jak tak koukám, tak už jsi tady připravená s míčem, takže jako první věc bude míč, jo? Jo. Cože, Kájo, tak lehkou věc? No, je to docela jednoduchý, takže si myslím... Cože, Kájo, takovouhle věc? Míč? To se dělá většinou s míčem. No, uvidíme. Každopádně, Kájo, máš fakt hezkou mikinu, tak doufám, že si ji tím míčem neušpiníš, tak pojďme na to. Tak co, jste všichni ready? Jo! Tak pojďme na to, Kájo, takže 3, 2, 1, teď! Lidi, na první kolo si myslím, že to bylo fakt super, ale pojďme tedy na další. Jako druhou věc jsem si tady připravil rajčata, Fizzy. Jo? No tak to je docela síla, to jsem zvědavej, jestli někdo už teď opustí kruh. Budu to chytat do pusy pěkně. Fakt? No, tak to jsem fakt zvědavej. Doufám, že mi budou chutnat. No já myslím, že určitě jo. Já se určitě nevzdávám. Já taky ne. No dobře, tak to jsem zvědavej, na koho to spadne. Tak pojďme na to. Tak jo. Tak tam máš milion rajčat. To může spadnout na úplně všechny. Jste všichni ready? Jo, jsem ready. Tak 3, 2, 1, teď! To docela bolelo, lidi. Ale to taky trefilo. Já jsem ti se ty rajčata úplně nezničili. Hlavně, že jsou taky tvrdý, protože jinak by se pěkně rozprskly. Přesně tak, Dobčo. Tak, Humi, co tady máme jako další věc? No, zapomněl jsem si doma tu věc, ale koukal jsem se to, co máš tady a našel jsem vajíčka. Co? Ne, to si děláš srandu, tak tohle vážně nechci mít na sobě. Taky jsem na to zvědavej. Doufám, že netrefím sám sebe. Tak to jsem taky zvědavej. Jste ready? Jsem ready, Humi. Tak jo. Ale já nejsem. On to zase vyhodí celé. Tak já to jdu hodit. Wow, tak pojď. Takže 3, 2. Stop, Humi, já to nezvládnu. Já se omlouvám, ale nezvládnu to. Fakt Když je tohle. teprve třetí kolo. To je pravda, no. Takovej srap? Jo, jsem. Bohužel se vám omlouvám, lidi. Tak tady máš aspoň jedno vajíčko. Dobrý, tak jo, takže v tom případě ztrácíš výhru 10 000 a my pokračujeme. Takže já jdu na to a tentokrát dám 5vteřinový odpočet. Tak jo, Humi, teď koukám, že je tady i větší místo, takže si... Když to trvá 11 sekund, 11 minut. Myslím, že to není moc dobrý, určitě to trefí víc nás, tak pojďme na to. Tak mi klidně pomozte, takže 5, 4, 3, 2, 1, teď! Lidi, odnesli jsme to úplně všichni. A já ne! Já mám nechucí. Já ne, já to Jistě. nemám nikde.
Lidi, já jsem si připravil mouku, ale doufal jsem, že budeme trošku víc mokrý, ať se to na nás nalepí, ale bohužel to nevyšlo, no. No, Víťo, já si myslím, že i tak to bude nechutný. Já koukám, že těch balení máš fakt hodně. Mám, no, jsem zvědavý, jestli někdo vypadne. Lidi, jak na to koukám? Proč tam hází to několik, třeba aspoň jedno vajíčko nebo dvě. Oni to tam hází úplně všechno. Celé balení. Jo, tohle celé balení, jo, ale... Tak s fyzikou zatím Jich nikdo je neodchází. několik, ty. Zatím vypadl pouze dom, takže všichni jdete do toho? Jo! Ne. Tak pojď, Víťo, vyhoď to. Tak 3, 2, 1... Tak to hodil úplně vedle. Tak to nás dospěnulo. To je docela štěstí. Lidi, protože nám zbyla ještě mouka, tak jsme tady společně s Fyzikrů další vymysleli nějakou... Co? Ježišmarja! Tak to je úplně všude tohleto. To si děláte srandu. Wow, Domčo, podívej se na mě, ahoj. No, tak tohle je fakt hustý, lidi. To vypadá, jak když... Domy, jak se tak na tebe dívám, tak mně přijde, že i ty máš tu mouku na sobě a to už si vypad. No to jo, se právě divím, ty. No, co to tady máš u sebe? Lidi, jako 5. kolo jsem vybral tady ty jogurty, ale bohužel, že jsem vypadnul, tak to musím dát někomu z Fyzikru, aby to Dobře, hodil. tak co třeba já? Tak třeba ty. Jo, tak dobře, tak já to budu házet a doufám, že to na mě nepadne, Dome. Když asi vypadlo, tak už nemůže. Ne? Drž mi palce. Tak co, jste všichni ready? Jsme ready. Fakt? Tak pojďme na to. Víťo, kam jdeš? Ty opouštíš kruh. No, taky mi přijde, že couváš. Takže vypadáváš. To si děláš srandu, Víťo, Dobře, ale jogurt na sobě mít fakt nechci, takže vypadává. Fakt? No tak dobře, to znamená, že Víťa ztratil možnost vyhrát 10 000 a už jsme tady jen 4. Takže teďkom pokračujeme dál. Jo. Tak už jsme tady vážně jen 4, tak pojďme na to. Takže 3, 2, 1, teď! Jo! Mně přijde, že to mám na zádech, ale vůbec tam nevidím. Fizi trefil opět sám sebe. Zase to máš na novém merči. Ach jo, lidi, ten merč musí jít do pračky, protože je fakt stylový a pokud byste ho chtěli, tak rozhodně běžte do popisku na stránku fiziš. Moc stylově nevypadá. .cz. A kluci, víte, co si říkám? Že možná ten jogurt si mohl sníst pán Bogocourek Borísek, ale přijde mi, že tady nikde není. On prodává na Physishopu úplně skoro všechno. On tam prodává i elektroniku. Jsem se díval, on tam prodává elektroniku. On koupí v nějakém obchodě jako nějaké zbraně a dá to a nějaké nerv a on to potom dá do svého obchodu, do svého Physishop. Spíš utekl, protože se asi bojí těch nástrah. A nebo je někde v teplíčku. To je pravda. Myslím si, že to bylo super, Jo? ale je tady jediný člověk, který ještě na sobě skoro nic nemá. A to je? Moje humy! Tak co, je dobrý jogurt? Není špatný, ale chtělo by to aspoň nějaký džem do toho. Aha! No, teda ta mikina je fakt špinavá, humy? Tak to jo. doufám, že ji vypereš, protože ji máš taky hezkou. Neboj, postarám se o ní. Dobře. Tak jo, Kájo, máme tady 6. kolo. Co jsi pro nás připravila? Červíky. No, fuj, tak to je teda fakt nechutný, ukáž? Vážně jsou živý, jo? Jsou, hele. No fuj, tak to je fakt nechutný. No, tak to jsem zvědavý, kdo tohle nejvíc odnese. Jste ready? Jo, jsme připravený. Jako jsem připravený, ale moc se mi do toho nechce. Já teda Humy, je s tebou něco? Je, Humy. No fuj. nejsem ready. Já končím. Lidi, tak to vypadá, že Humy ukončuje. Takže Humy, vstáváš možnost vyhrát 10 000 korun. No bohužel už jsem odešel a já bych to stejně nedal, takže já to nedám. Aha, lidi, tak to vypadá, že už jsme tady jenom 3. Tak pojďme na to. Když tam je fyzik, když vypadl. Připravený. 3, 2, 1, teď! Tak tohle odnesla Kája. Kájo, máš to tady! Tady to máš na kapuci! Rychle se Kájo, tak to je fakt plazec. No, někdo ti to tam leze. To je asi jasné, když to někdo hodí, tak většinou to trefí toho, kdo to hodí, jestli to vůbec chápete.
Ty můžeš být fakt ráda, že ta mikina má takhle stylovou kapucu. Já se podívám na nějaké jiné. Počkat, ten bude házet Tohle ten. video je vážnější. Bude házet. Tak to nás rozpěnulo. To je docela štěstí. Lidi, velký extra. Tak to jsem zvědavý. Lidi, melon nebyl vůbec špatný nápad, ale Domčo, napadlo mě něco daleko lepšího. Když se podíváš, tak tady mám s sebou motorovou pilu, kterou nad sebe vyhodíme. No to si děláš srandu, to nemůžeš vyhazovat. Ne, nedělám, Domčo, ale lidi, tohle to rozhodně doma nikdy neskoušejte, nikdy nad sebe neházejte, nic těžkého. To je takový... To je strašný chlap. Ten melon byl To ani nebezpečný. není chlap, to je holka. Takže tuhle tu challenge rozhodně nezopakujte. Ale Domčo, my jdeme na to. Tak jo, Domčo, já jsem ready, co ty? No já ne. Jo? No tak to jsem fakt zvědavý. Tak pojďme na to. Takže 3, 2, 1. Domčo, kam jdeš, kam odcházíš? No já jsem skončil, protože já jsem si myslel, že už to vyhodil. Aha, no, Domčo, já bych to ani nevyhodil, ani jsem to v plánu neměl. Je to fakt hrozně moc nebezpečný a čekal jsem, že opustíš kruh spíš, no. To je dobře. No vůbec si to neměl ani brát. No, ale chvílema jsem se bál, že neopustíš ten kruh. Každopádně, Domčo, tím pádem jsem výherce a vyhrávám 10 000. Ne! Taky lidi, já si myslím, že dnes... Podívám se na jiný. Co je tohle? Já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, tak běžte dolů a klikněte na značit kolejku. Jdeme a 3, 2, 1, start. Tak. Lidi, jak se můžete podívat, tak mi zatím přijde, že to celkem zvládá. Jo, lidi, koukněte na tu flašku, je fakt vidět, že Dom tam dejchá. Čau, já jsem Dopizi a vítám vás u svého dalšího videa. Lidi, v dnešním videu mě napadlo udělat další challenge o 10 000 korun. Dělat všechno s penězma. Jo, někdo je dostane, ale potom, jestli to dostane třeba Humi nebo někdo, tak si je stejně potom Fizzy vezme zpátky. Lidi, dnešních Skončí 10 000 video. získá ten, kdo nejdýl vydrží pod vodou. Takže dneska se budeme A potom si to vezme zpátky. potápět a můžeme si vždycky vytvořit nějaký přístroj nebo nějaký zařízení, díky kterému tam nejdýl vydržíme. Takže jsem zvědavý, kdo dneska z nás všech vyhraje. Každopádně lidi, pokud se vám takovýhle videa líbí, tak můžete jít dolů, kliknout na tlačítko odběru, můžete i vedle na Ne, určitě tam neklikejte, jemu. tlačítko zvonečku, ať už vám žádný další neuniknou a víte o nich hned jako první. A pokud náhodou scháníte takovýhle stylový oblečení, nebo zbraně, anebo třeba barevný styl, tak rozhodně ještě mrkněte A proč tam rovnou neřekneš to elektro? dolů do popisku na stránku fizzyshop.cz, kde teď momentálně probíhají Black Friday slevy, takže rozhodně běžte a klikejte. Tak Mě to strašně... To je strašně divné. Trošku si to posunem. Ne, neposunem. Dám si to... Už tady. Jsou pro dospěláky, takže to je super. A mají tady i čepičku, že tu beru taky. A hurá do bazénu. Lidi, momentálně se nachází na Tesco a mě nic lepšího nenapadlo, než koupit tady tu trubku, spojit to s Pepsi a vytvořit z toho kyslíkovou bombu. Tak snad nadplukama vyzdrojou a vyhrajou. lidi, jak se můžete podívat, tak momentálně se nacházím v regálu s krabicema. A napadlo mě si jednu koupit, hodit na hlavu a díky ní vydržet ve vodě co nejdýl. Takže pojďme si nějakou hodit A za chvíli ti tam dojde vzduch. do košíku a díky té krabici vytvoříme na nějakou chvíli vzduchovou kapsu. Lidi, já si myslím, že tadyhle stav vypadá fakt pěkně. Pojďme si ji zkusit na hlavu, jestli se mi tam vejde. Já si myslím, že velikost je úplně správná, takže ji dáme do košíku a challenge může startovat. Tak, jak se můžete podívat, tak Fizzy už nahodil svůj super obleček. Ty humy, já si myslím, Vypadá strašně divně. Ten obleček i ten Fizzy. Je Fizzy s tím oblekem. že jsem z vás nejvíc vybavený, ale jsem zvědavý Ne. na vás.
co na to říkáš, Dome? Vypadá jak z pobřežní hlídky, ty jo. Jo, to je pravda, ale tu červenou by to chtělo. To jo, no. Ale i ta modrá je taková originální, víš co? Jo, vypadá fajn dobře. Těšte se! Bych udělal taky takové video. A najednou bych udělal. Těšte se. Tak, vemu si svůj super výbavičku. Jo. Tak ty brýle jsou trošku těsnější. Ale dobrý jsou ti, hele. Ty brďo. A já to tam nějak hodím. Tak vypadám. Ty teda vypadáš. Dobrý. Takže jdeš jako ve mně nazadu, jo? Jo. Lidi, já jsem ale joba. Zapomněl jsem šnorchl, takže jsem nahranej. Jo, homie? Tak to jsem fakt zvědavý, ale i tak jdeš do této challenge. Jo, zkusím to. Doufám, že se vám tam udělá třeba díra a nateče vám do pusy a já to vydržím co nejdéle. No tak uvidíme. Takže homie, můžeš se připravit a No pojďme tak tam, no tak to budeš bez tak nejhorší. odstartovat. Takže 3, 2, 1, start. Tak to jsem na homieho vážně zvědavý. Dívejte na tu špínu. Má špinavý bazén. Jak se můžete podívat, tak mi zatím přijde, že to celkem zvládá. No, lidi, myslím si, že homie Strašně divné jméno Humy. moc velkou šanci nemá, ale doufám, že nás společně s Tomem nepřekvapí, protože už je tam něco přes 20 sekund a to je docela dost dlouhá doba, takže jsem vážně Ani moc ne. na něj zvědavej. Ty jo, Dome, už je tam něco přes 45 sekund, což je fakt dlouhá doba a pořád se tam potápí, tak jsem fakt zvědavý, jak dlouho tam ještě vydrží. Ty jo, já mám od něj docela dost velký strach, aby se nám hlavně neutopil. Humi, ty jo, už je to minuta. Tak to je mazec. Humi. Minuta je 2 sekundy. Úplně vyřízený. Jo, dost tam něco přes 1 minutu. Tak to, a 2 sekund, super. Tak to je mazec. To je snad můj rekord. Wow, tak to koukám. Já taky. Dom. Lidi, jsem na řadě právě teď já a mám připravený brýle a svoji kyslíkovou bombu. Teď jsem to před chvilkou slepil, takže doufám, že vyhraju. Ty jo, Dome, to jsem fakt zvědavý, jestli vydrží. Doufám, že Ukážeš ti nám do ji ní ještě? nateče. Ty jo, to si takhle stylově slepil, jo? Snad jo. Tak to jsem zvědavý, takže můžeš jít do vody, jestli chceš. Tak, ty jo, tak to je stylový tohleto. Wow, tak to bylo slušný salto. Tak co, Nebylo. Tome, jsi připravený? Jo, jsem připravený. Jo, tak Tam spadlo takhle na zadech. Tím to jsem bokem. vážně na ten tvůj vynález Pepsi Coly zvědavý. Já poprvé taky, ty jo. Ale vypadá fakt zajímavě, takže Jak to pojďme má spustit vodu. časový limit. Takže 3, 2, 1, jede! Jo, Tome, rychle pod vodu. Ty jo, lidi, to vypadá celkem zajímavě. Humi, jsem vážně zvědavý, jestli tam Dom bude díl než ty a já. Co myslíš? No určitě tam bude díl než já, bohužel. A na tebe jsem ještě zvědavej, protože teprve půjde Fizzy na řadu. No, lidi, jsem taky zvědavej, ale Dom vypadá, že tam může docela dost dlouho. Jo, lidi, koukněte na to flašku, je fakt vidět, že Dom tam dejchá. No, jsem zvědavej, kolik Proč toho mi dechu tam slepil má, dvě protože ta jeho flašky? kyslíková bomba není úplně asi 100%. Ty jo, Dome, už jsi tam fakt mega dlouho. Wow, tak tohle je mazec. A koukej, už se začíná cukat. Jo, no, tak to nevím. Dome, wow, tak to je mazec. Vydržel si tam něco přes 2 minuty a 30 sekund. Bohužel jsem tam dostal voda, takže bych tam jinak vydržel díl, ty jo. Wow, Ale byl tam o minutu a půl déle než já. Bohužel to dneska nevypadá vůbec dobře, protože já jsem absolutně selhal. Tom tady má výborný čas a jsem zvědavý ještě na Fizzo, který se tamhle připravuje a jde na to. Fizzy. tak jo lidi, jako poslední jdu dneska nazadu já. Takže si nasazuju brýle. Tak, upravím si účes. On skoro, možná ke každému videu dává toho smajlíka, jak tam má ty ruky a nahoře té hlavy tam má tu modrou. A jdu dovnitř s mojí bedínkou. Takže... Tak se uvidí, kdo je nejlepší. Tak lidi, mám připravený stopky, zatím jsem na prvním místě a uvidíme, jak dopadne Fizzy. Fizzy, jsi připraven? Jsem připraven, kluci, takže pojďte spustit časový limit. Takže jdeme od... Vypadá strašně divně, ale megálně divně. Jděte na ty vlasy. Tak jdem. Takže 3, 2, 1,
Můžeš se potápět. Jsem zvědavý, jak dlouho tam vydrží. To já taky. No Dome, nevypadá to s tebou zrovna nejlíp. Cože Fizi, víc na hlas? Dome, začíná se mu to tam docela zamlžovat a někam nám odplavá. Víte, jak si můžete všimnout? Fizi právě překonal Humio. Takže teď je to mezi mnou a jim. Takže jsem poslední, bohužel. Ale jsem zvědavý, kdo z vás to vyhraje. Fizi mu se to tam začíná pomalu mlžit. Vidíte to se nedá. To vypadá, ale... Fizi vypadá, že už to opravdu nezvládá a každou chvíli vyleze. To nevypadá vůbec dobře. Tímhle asi bychom to skončili. Tímhle bychom to asi skončili. Dávejte lajky, odebírejte a i nějaký povzbudivý komentář a čus.